پشت کاری یا لیداب نیدو گاجه لیداب یه مری اونا فورت ایوه مستیم اون کلا بگیم نه بیدیم نه نیدو تو فورتاک زبراگ ale je vodi, ja tady taky koukám, jak oni taky některý tady čurej, ale hej, já jsem myslel, že se počůrám. Ještě... A já bez kapesničku nejdu čůrat, to se tím, že jsi šla bez kapesničku. Tak počkej, vyseru ti kapesníček. Hej, to si, jako, to jsme zaprvili. Teď večer si chodíme ven do krámu. Až nás teď znásilní, pocigají nás gádě. Tak ještě teď byl fotbal, čaje. To mi ani neříkej, Veto, bo víš, já se bojím tady těch holých hlavech. No, počkej, musíš napravit ta No hele, kopíme brambory, no. Potřebuji stohanku, potřebuji maso a tu... Co ještě potřebujeme? Musíš koupit se okurkový salát, holka mi nebo na mě. A jo, hej, a beránka, hej, na Velikonoce, čaje. Víš, jak jsou drahý beránci, jak to vyšej. No, vemte si toho On se bojí, ona si ho vemte, ona si ho nedá, ona si ho nedá na vodítko, ne! Aby ho šlak trafil. Pojdeme dovnitř do krámu, počkej paní, jde běžte z milá zlatná. Díky, díky. Víš co to je, že psi tady ještě pošlou, rasisti. Jde na Lenko. Ahoj, Jelen. Ale tady je nejlepší kupování, ale vám to teďka zdražili. No, máš kosí za vlastně. Ty vidíš tady tu buchtu jsem chtěla vzít? Na svačinu. Ne, to vem beránka. Beránka, ale ona beránka. Nemá tady beránk, my budeme muset zítra do Lidlu. Beránek, na Velikonoce beránek. Ona ví, prosím tě, ona neví, ona ani svoji řeč neumí pomalu. Tak ona ji nemá. Šlak by ji trafil. Tady ty, stehinka. Koupit. Tak jste jedna chtěla, čo je? Tak ještě navíc, ne? Jsem chtěl udělat řízky po noci. Děti nejedějí tohle to. No ale tak tady už nesežené řízky. To budeme muset zítra ještě ráno stát do masny, protože do 12 mají otevřeno, protože jsou svátky. No to jo, to jo. Tak jako bereme jenom brambory. No to jo. Brambory s trouhanku a... Co jsme chtěli? Papriku. Barvu na vlasy, čo je? Jsem chtěla, to bylo nějaké, co jsem čekala. Nebo zítra jako jak? A kdo, ona ti ober Lucina, jo? No, Hanka Čugová mi udělá. A ona umí, jo, Hanka Čugová? Jo, Čugová. Ona umí, jak dobře Čugová. Hanička naše. No, Čuka, šaký. Tady tu, víš, tu skoro stříbrno. Ale myslíš, že mi chytne? Já se bojím, že budu mít rezaty. Tu nebudeš mít rezaty. Ne, to ne. A ty si minule dělala si, ne? No, dělala si. Měla si normálně blondětý. No, no, chytlo mi to akorát, ona mě... Já se jdu zeptat, počkejte. Ale no. Ona bude vidět, ona si taky barví vlasy. No, ale ona má černý, ale... Chytne mi tady ta barva na moje vlasy? Jo, takhle jak ona má, tomu nevěřím. A však ty jsi měla taky, Helenko, nebarvu. Já nevím, no. Já ještě radši půjdu zítra do drogerky, tam mám jednu kamarádku, ona mi vysvětlí, co a já. Adrián. Nikdy jsem tady nepřestal pilovat. Superman. Superman. Já se nemůžu koukat. Superman. Na to nebudu koukat. Já se pak musím podívat sám. My, když jsme byli mladí, hej. My jsme byli takový idiotky, hej. Hned děti, hned tady to, když ona zamilovala se mu. A víš, co to je, že kvůli někomu zabiješ se? Že mají takovou, víš, jako, že to chtějí. Za nás to nebylo, za nás to nebylo. On přišel, zbyl mě jak psa buzera. Přišel tam božralej, zbyl mě. A pak co, nepíču, a? A on mě furt vyčítal, že já jsem si povídal na zábavě s jedním chlapem, nevíš? Je doteďka, jak mi to vyčítali, že já s ním nemůžu pít, když my jdeme na oslavu někam. Jak on se jmenuje? Jak on se jmenuje? Láďa. No s Láďou, ne, jak jsem se bavila, jak celá zábava se kvůli mě poprala. Pravdu, má, nevíš? Ale to byla zábava.
To byla zábava, jak jsme se popavili. 3 kilometry pěšky jsme šli. A takový je, no, s holkama. S holkama jsme šli, ale já víš co? Já jsem tak dostala od něj, no, že až do nemocnice jsem šla, že jsem měla naražený žebra. Že jsem si s ním povídala. A doteďka mi to vyčítal. Ale táta tu jeho zbyl. Takových 20 let to je. A můj táta šel za ním a zbyl ho, až se keru na něj bral. On byli zmrdí, když byli mladí. Byli. A my jsme, víš co, my jsme si to nechávali líbit. My jsme zatím chcípali, tak jak i dnešní holky z generace to berou po nás, tak chcípají v klukách. A možná ta mladší generace ještě horší je. A jakže tam. Ještě se neumí chovat, nemají absolutně žádný respekt. Ne. Jaj. A už teď se jdou oni, nebudu mluvit prostě, už jdou do postele spolu. A už chtějí mít děti ve 14 roku. Viděla jsi na Facebooku ty 14 letý holky, 13 letý, jak se malují jak kurvy. Já. Tak a on můj, Martinek, se tahá s tady těma holkama. Jenom co přijde domů, on. Jenom co přijde. To já mu dám, že on dneska nebyl ve škole. A kdy krásno přišel. Martinku, můžeš mi vysvětlit, kde jsi byl? Ve škole, s Nikolou. Prší venku, ne? Tak jsem vlakem se nemohl. Ve škole jsi byl. Sedni si. Já se to vykoupil. Okamžitě si sedni, nebo tě zabiju. Dechni si na mě. Ukaž. Jo. Tak kde jsi byl, řekni. Kde jsi byl? Ve škole. Ve škole jsi byl? Buzerant. Kde jsi byl? Na Velikonoce mě. Mátí mě na Velikonoce. Ještě ty chceš čaj. Tak kde jsi byl? Řekni, kde jsi byl, ti říkám, nebo tě zavolí. A ten zmrdek hubenej, kde je buzerant? Ať přijde na to tomu zavolit, že ho dobiju buzeranta. Já nemám telefon. Já se ptám, kde jsi byl, nebo tě zavolí. Kde jsi byl? Ve škole. Ve škole. A jak to, že mi volala Horáčková, že jsi nebyl ve škole, že kde jsi celou dobu? I Tomášek, kde je Tomášek? No? No, ale ty si chodíš za školu frajera, jenom aby si věděl, ty v pátek nejdeš na notarmery. A absolutně mě to nezajímá, frajere. Na no, notarmery jdu já. Ty jdeš? No. Nesmíš, no ani ty, ani Tomáš, jak půjdete do piči hledat. A můžeš mi říkat, že tam jdou všichni. Notarmery. Tak věci zbytečně jsem koupil. No, tak si to vemte do školy, však do školy je potřeba chodit. Kde máš ty nový věci? Já rovna je roztrhám. No roztrhám, no ať už můžu ráno. Jo, tak ty jsi skopil tady to na zábavu, frajere. Chceš, abych teď tím zatřetila buzera? No, to jsem si tady to na zábavu, já jsem skopil košily. Košily jsi skopil? Laky, tady jsou ty. Ty. To mám vodní koly. To mám vodní koly. Já jdám ty, kurvě. 15 mi to nastalo. Se mnou ty takhle nebudeš mluvit. Je ti to jasný? No to je Dota, Nikola, od koho ona je? Prosím tě, odládi, Demetera. O. Ona s ním a ještě s takovou degeškou. Já ti říkám, ona mi sem jednou vzala nějaké svoje věci, spala tady 2 dny. Víš, co jsem našla pod matrací? Muňky, aby si chcípl do rána, že? Muňky jsem muňky. A co? Ty nevíš, od koho oni jsou, kde žijou? Nebo vy nemáte pošuma doma. Však oni splachujou záchod, všechno jde ven. Na zahradu, myslíš, že jim jdou normálně trubky jak nám? Však oni mají sračky na zahradě. Jsem ty celý tak rozdělaný. Co je vedle, a on se směje. Co je vedle ní v Tesku, jsem byla celý Tesku, ona zase radila. Jo, však tě zná každý, už od mála s náma chodili ven, od mála... Že to nezajímá, že rak si budu, já ji miluju. No. Tak se se vrkne, no. Ty tvoje špinavý věci. Běž, vypadni. A jak? A by si zdechl do rána, by si zdechl, vypadni ti. Děti normálně se zblázní. Já tě nechci dneska vidět na očích. A ještě jedno slovo. Chcípneš mi pod rukou. Vypadni. Buzeranti. Tak on mě dobře vynervoval, hej. Zbláznili se nám děti, čaje. Děti se nám zbláznili. A špatně mi je. Šamer přijde von pod ruku, co já mu dám. Ale, co já mu dám. Ale jenom aby si věděla, frajerko, tvůj se s ním tahá taky po venku. A ještě víš co? Oni spolu chodí furt za školu, já to vím, protože oni mají neomluvený hodiny. Já jsem mluvila s ředitelkou Horáčková, myslím, že mě nevolala Horáčková. Oni spolu nemůžou být ve třídě, on by měl jít do Ačka a on by měl být normálně zůstat Dčku, protože jak oni spolu zůstanou, tak to je konec. No to zařídí Milan. Vám to musí zařídit, protože tohle, oni už dělají pičoviny vyloženě. Víš co, hele, já už na to seru. Budou mít oni tam borovej salát. Do piči budou. Ani nedám, že tam borovej.
Najsypnou hlavu. Budou, pojďme si ven. Mě to nezajímá. Máš klemu si tady peníze, budou mít Velikonoce, budou tam polmáskovat tu pičku, ty Nikole.